Já vás vítám u nového videa. Dneska to je video hledání nutrí, tak jdem na to. Jo, tak jdem na to. Čau, Tome. Tome, čau. Tome. Co, Maty? Čus. Kam jdeš? No a teď jdu to. Nebo co děláš? Jdu hledat nutrie, natáčím to. Natáčíš video na YouTube? Jo. Já taky. Tak jdem spolu. Jdem, čus. Tady je to. Čau. Tak jdem. Tak až tam budeme, tak se vám ozvete. Až tam budeme, tak se vám ozvete. Takže s Tomem jdeme na ty nutrie, že jo? Jo, lidi, jdeme s Matým na ty nutrie. A jako jsme kousek od toho, ale prostě... dneska... Auto. Auto. A je večer. Je a večer. Měli by tady být. To tak nevypadá, protože to, protože je... Léto. Je léto, ale už je... už je... Lidi, je přesně 19:45. Takže za čtvrt hodiny. Bude 8 hodin. Jo, a my půjdeme zase v 11. Jo. A my obejdeme celý rybník, takže ozveme se vám. A my půjdeme na procházku. Zavoláme vás, až tam bude. Čau. Jo, tak. Teď. Tak chlapci, kam půjdete? No, na nutrie se podívat. Půjdete s náma? Myslíte, že tam budou? Asi jo. Ráno jsme tam jednou viděli. Musíte být potichu, aby jsme je nevyplašili. Mhm. Ano. Musíš jít potichu, aby si je nevyplašil. Mhm, tak jo. Tak až tam budeme, tak se vám ozvem. Že lidi, už jsme tady. Takže lidi, už jsme tady. A lidi tady motorky a ty dělají hluk. Takže se omlouváme. Včera večer jsme to sice nenatočili, ale viděli jsme je. Tady byla nutrie a tak dva. No a teď. Nejdřív tady. Nejdřív se podíváme tady. Není tady žádná nutrie. Tady zatím není. A zatím můžu být tam. Tam jsme být tam. No. Tak snad lidi nějakou najdeme. Držte palce. A když tak se ještě podíváme na cestu zpátky. Potichu. No to jde. Tady je. Tady jsem běhli. Do vody. Do vody běhla nutrie. Pojďte. Pojďte se kouknout ještě tam. Vyšla proti proudu. No, ona proběhla. Někam ta nutrie běžela. Honzo. Ještě jdeme tam do zádu. Jo. Tak my se jdeme ještě podívat tam do zádu. Fabětka, že jsou tady ve vodě. Tady jsou ve vodě. Tady. Teď prostě proběhla nutrie. Ale já jo. Vidím. Vidím je. Pozor. Tady je. Lidi, vidíte ji? Počkejte, jdeme dál. To jo. Lidi, koukejte. Vidíte? Nutrie bílá. Bílá nutrie. Kámo, dneska. Vidíte ji tam. Dneska máme štěstí, už vodíka. To je fakt blázní. Vidíte? Lidi, ona tam byla. Viděli jste jí? Je tam furt. To je zbytečný teď ukazovat, když jste jí viděli. Že jo, papi? Viděl jste jí? My jsme tady takový troj gang youtuberů. Ta nutrie už se blíží sem, bacha. Tady je prostě nutrie. Koukejte, tady je další. To je ta hnědá, jak jsem vám chtěl ukázat. To je hnědá. Tam ta byla bílá, tohle je hnědá. Koukejte, bacha asi po nás vystartuje. Si bojím. Vidíte ji? Nebojte se ničeho, lidičky. Ty vole. Lidičky, já mám furt na blízku. Tady je další bílá. Tamhle. Koukejte. Tamhle další bílá. Lidičky, tam. Tam. Koukejte, já vám vidíte. Já jdu takhle sem. Koukejte. Takhle. Ty vole, dneska jich máme fakt hodně. Ty ví, ty pílo, já se bojím. Tamhle běží. Tamhle je. Aby neby... Kámo, lidi, dneska má... Tady je další. Píla. Lidi, vidíte jí? Lidi, bacha. Tam je další. Tady je. Líbí to nutrie. Já se zbohatnu. Teď budu mít pak rado, že jsem zbohatnu. Tak jdeme na to, bacha. Ježiši, ta už nezla. Hele, jde sem.
zdrhla. Smradka. To je bomba, dneska jich máme fakt hodně. Dneska jsme konec nenašli. Vidí, jdeme ještě se podívat. Co tam letáš? Papi, to je máma. Papi, tady je to máma. Koukej, ale to... Ne, to ne. Ty se bojím. Tady startuje. Tady to. Tady je máma. Tady. Ty se bojím, kámo, to vystartuje. Lidi, vidíte. Já se bojím. Lidi, to není. Babi, běž radši pryč. Pojď to za tebou. Koukejte. Za nám. Oni nás úplně obklíčili. Koukej ten. Honzo, za tebou. Jde za tebou. Tři jdou. Babi, běž pryč mi toto. Hele, ty vole. Koukejte, tady jsou dvě na nás. Takhle. A tamhle je jedna. Hnědá. A počítám, že tady ještě někde vyběhnou. No tamhle vyběhla si, jo. Honza už tíká. A tu ty dvě jdou k sobě. Koukejte, jak tu k sobě. To je máma. To je máma. Ta včera po nás máma vyběhla. Ten blíž? Koukejte. Ale jděte od nich dál, než vás to sežere. Ty vole. Se bojím. A jdeme. Jdeme radši už. No takže dneska máme hodně nutrí. Kamu ona po nás běží, ta bílá? Ty vole, naštěstí neběžel, já jsem si to jenom myslel. Jdou za náma. Papi, pět jich je. Pět, tam je další, tam jsou dvě další, já jdu blíž. Lidi. Kamu neona vystartujeme. Koukejte, tam jsou další dvě mláďata. Koukejte, ale ty se bojím, lidi. Lidi, tak. Tam jsou ty dva, jsou tři. Takže lidi, já, tohle bylo všechno a like, odběr, koment, sdílejte, tak zatím čau.